Děkuji učtivě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji. Děkuji učtivě. Děkuji učtivě, dobrý večer, dámy a pánové. Tohle je poslední díl před létem. Přeju vám krásné léto, všichni určitě se chystáte na dovolenou. Mám pro vás pár velmi důležitých rad na cestu. Dneska zrovna jsem o tom čet. Dávejte pozor na jídlo během dlouhé cesty, protože po najedení přichází gastrodemence. Trvá to prý od půl hodiny a dále, že člověk tak ochablej mentálně, protože ta krev, kterou potřebuje tělo na to zpracování potravin, tak odchází z mozku. Já myslím, že pak, když dlouho nejíte, přichází gastrohysterie, toto zase hlady napálíte do baráku, takže musíte váhat mezi těmahle dvěma polama. No a pokud jedete k moři, tak všichni víte, jak to dneska chodí. Ta turistika se tak zvrhla a tak zmocnila množstvím turistů, že největší krize jsou vlastně lehátka. Lehátka u bazénu i na pláži, protože i ty drahý hotely nemají dost lehátek pro všechny své hosty. A víte, co se dělalo? Dělali jsme to všichni, hážete tam ty ručníky ráno před snídaní, abyste po snídaní přišli k tomu svýmu. To se už úplně zvrhlo. Takže některé hotely v noci zavírají, abyste ráno nemohli brzo vyjít. Já viděl fotografii, kde lidi se řadili sandály se svýma ručníkama u těch dveří. Jako v jakém pořadí budou nastupovat. No, pak je další věc, že jsou grázlové, kteří si zarezervují ručníkem bazén i pláž. Jo, a pak jdou na procházku do lesa možná, ale ono se to stupňuje a některý vandalové vám hodí ručník dneska už i do bazénu a udělají si místo. Objevili se revizoři, prosím vás. Chodějí hoteloví zaměstnanci a dívají se, když tam dlouho nikdo není, tak to odnesou, ten ručník s těma proprietkama, co si tam necháte. A vrchol je, někde začínají uplatňovat, na to se připravte, systém jako parkování. 2 hodiny a pak zvedačka a odchod. A nebo si to prodloužit případně v aplikaci, tam bude lehátko a prodloužíte si to. Myslete na to, pokud byste hledali řešení, u našeho českého rybníka je pár fleků ještě volných.